Zdravím všechny, kteří se na toto video díváte. Mám vzkaz pro Tomáši Kuču. Tomáši, pokud se na tohle díváš, tak bych ti chtěl říct, že není, že jsi mě udal na policejtech kvůli nabrání tvého osobního webu, jenže nebyla moje vina, ale také, že píším kamarádkám, říkáš jim princezničky, zveš je ven na rande, nebo mi jim píšeš, že lžou, ty zasrana nulo. Fotbal hraješ na hovno, vypadáš sám jako bezďák, zmlátit tě hrozně málo, tě zničí.